Mám informaci o Kláře, už je jí líp, ale jelikož je to pro ní hodně citlivá záležitost, tak se rozhodla, že zatím s natáčením bude mít pauzu. Romane! No? Už tady Helenu. Počkej, vlasy za můj lož. Na Halloween jdu za Mortici z Adamsovy rodiny. Serus! Čau, počkej! Ty máš děti? Ty jsi vzala... No, ani se neptejte. Máš, prosím tě, zavřený vrata nebo něco? Mám, no. Tam ještě je Max. Proč jsi vzala děti? Ty nebudeš pít. Protože nemám hlídání, protože měla hlídat. Bude to z Halloween, ty vole. Ježíš, tak co jsem měla dělat? Měla hlídat Lukáš. Já jsem to je maminka. Já jsem se těšila, že si po dlouhý době odpočinu, že si užiju večer bez dětí. Jenže Lukáš mi oznámil, že musí jít do práce a Chuva, která nám hlídá děti, tak bohužel kvůli covidu nemůže, takže prostě děti jdou i se mnou. No ale počkej, to mi musíš ještě říct to, jako jak to vy dva spolu máte. Jak to máme? Furt stejný, že? Furt je prostě v domečku, pozor na těch schodech, Alan. Furt je prostě v domečku, furt se s ním nebaví, Magda nám k nám pořád leze, že jo, já už jsem z ní úplně... Flašku bych ji vzal. Myslíš, že spolu nespějí, nemáš spolu něco, když pořád máte Magda, to já bych jako kamarádka, jako... ne kamarádka. Ne, jako já doufám, že ne. Tak na Halloween jsem šel za Queen Beyoncé a myslím si, že jsem byl nejvíc top ze všech, jako ten kostým byl nejvíc tlak. Proboha. Ahoj. No tak, že jsi nám tam zmrzla, jsi škočka, ne? Ty vlasy, to je fakt horor, ta barva. Podívej se na sebe, co to máš? No, Beyoncé, Beyoncé, halo, halo, viděla jsi svůj odporný ksiv, člověk ti to někdo pustí. Krásný, já jsem šla za kočičku nebo backbunem. Petra jako kočka, vážně, že jsi tady nakreslila tři ty čárky, jakože chlupy, když takhle chodí malí děti, tříletý prostě. Ona je prostě cvok, podle mě, vážně. Petra a její kostým prostě. Měla jsem pocit, že jsme na dětském karnevalu, protože to byla taková ta kočička jako z kulturáku horní dolní. Luky, konečně se těším, že se napijem. Hello. Já jsem na Halloween šla za Lady Gaga. A Magda jako Lady Gaga? Špek Lady Gaga? To bodičko a... Všechno ven, ty vado. Neříkala jsi, že tvůj chlap je v práci? Já jsem do pracovně, rozkontrolovala pořádní židla. Co ti jde? Já jsi zrandu za mě. A jako si myslíš, že v tomhle chodím normálně, nebo co? Kolo, co ti jde? To za mě děláš zrandu, ne? To znamená, jako tohle? Vážně. Viděla jsi mě v tom jít na nákup, nebo co? Ježiš, tohle? Můžem si promluvit? No, tak jdem, no. Lukáš přišel s Magdou, jako... Do prdele, ty. To jako si ze mě dělá srandu, to prostě já jsem myslela v tu chvíli, když jsem ho viděla, že normálně ho vyhodí. No jako ten Nelly výraz, když nás viděla spolu, vypadala jak po mrtvici. A takhle ona vypadá teda pořád. Ale já za to nemůžu, jak to mají jako oni dva doma. Lukáš mi neřekl, že jí kecal, že jde do práce. Já přece jako Gaga nepůjdu sama. Ale nejvíc to zabila Magda, jak přišla s Hleným manželem, s Lukášem. Nejvíc top Hlený výraz. Moc jsem se bavil při tomhle. To zabila. Top. Já si myslím, že to není jako moc fajn, když Magda vezme přítele Nelly na party. Přísahám, že bych ji v tu chvíli normálně vlepila pěstí. Protože tohle to už mi přijde úplně... Jako, může někdo se mnou houpat takhle, ale ne takhle prostě. Teď jsi mi lhal dnes. Jako teď? No. Já si srandu ze mě. Já? Jo, ty. Neřekl jsi mi ty, že půjdeš jako, že máš práci nějakou? Že mám hlídat děti? Já. Prosím tě, jako je. Tak chceš mít papíry z práce nebo co? A co ty, a ty, ale jako, tak já myslela, že přijdeš domů, že máš jako pohlídat děti a evidentně jako je nepohlídáš, protože se jdeš bavit. Protože sloužím 24 hodin. Tak jak já si můžu hlídat? Hele, tohle to nějak nemá cenu prostě. Jak dlouho budeš mě pokoušet jako? Jak dlouho mě budeš pokoušet? Já jako ještě od dodržku, protože už mě pak začínáš srát. Nekoukej na mě, tady diskokoula.
Když se kluka říká, že má volno, že může jít jako se na party, no tak jako půjde, ne? A to by to nenosilo pořád, jo? Že mu máš dát pokoj. A jak mu mám dát jako pokoj, já ho nejzdravuju. A přesto to jako mě ničit rodinu? Ale já tě ničím rodinu nelovím. Jako prosím vás, klid, co tady dohaduje. Já tě na mě nešel. OK. Dobře. Já si nenechám zkazit party, takže pokud chce tatínek kalit, ještě takhle provokativně, tak ať si kalí, no. Já se prostě o ty děti postaram. Já bych tě jenom chtěla říct jednu věc, jo. Ono tady zase totiž ti nakukává nějaký nesmysl do hlavy. Tak jenom, aby si pochopila, tak já s Lukášem rozhodně, ale rozhodně nespím. Jo, tak to je celý. Tady se na sebe, jo. Já se ti teda omlouvám, že Lukáš je tady, ale jako to, jak to máte vyřešený doma, jak jste se domluvili na hlídání, do toho já nevidím. Já tam už nejsem totiž, víš. Nechceš jít příště úplně nahá? Já totiž mám co ukazovat na rozdíl od tebe. To máš, no. To. Hodně toho máš co ukazovat. No, aspoň mi to všechno nevisí tady. Za kočku. Co máš na sobě ten hadr? Čtej mi zima. To má dvě. To jsou teď strašně. Petro, já chci být k tobě upřímný. Jestli si myslíš, že ty seš panička, tak to rozhodně žádná panička nejseš, že seš v tarký reality show. A chtěl jsem ti dát aspoň 1000 korun. Víš co, to na jsi nějaké mezi lepší nohy, nevím, co tam zlatičko, máš. Na nějaký lepší make-up, protože to, co máš a co tady předvádíš, zlato, halo, tak to je opravdu hnus. Strčí to mezi nohy. A asi budu zvracet. Já jsem rád, že už nezvracím z Nelly. Ale teď do toho prostě sem přijdeš ty a musím z dalšího člověka zvracet. Jdeš do p***či. Na Halloween jsem šla za letušku. Ahoj, já jsem dneska ahoj, z Bělce. Ondra. Čau. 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 A vy dva jako spolu chodíte, jo? No. No tak pojďte dál, no. Tak pojďte dál, no. Kristýna má kluka. Jsem byla se svým partnerem, ještě teda spolu jako úplně oficiálně nechodíme, ale stýkáme se spolu a bylo to super. On byl pilot. A byli jsme takový pár a bylo to super. Točí se ti hlava. Pobleju. By se nabrala. Vím, že jsi ta pramba. Ty jsi malý ďábel a já jsem... Romano! Co máš tady konkurenci. Ale prosím tě. Nemůžu dýchat, jsem jak pod vodou. Vím, že jsi ta pravá. Stačí, ať zahybej, koka má je hotovo. Señorita. Ten Kristýny kluk. To je prostě placený eskort. To se se mnou nehádejte, protože on je hezký, relativně teda, není to můj typ, ale asi nikoho, jo. A je hlavně v pohodě. Ten kluk je slepej, jako Kristýnu. Špeky, prostě on je tyčka. Jako já si myslím, že ona mu za to zaplatila peníze, aby to před náma hrál jako, že jsou spolu, protože tohle to mi nejde dohromady, tarty. Dámy a pánové, přivítejte sestry Kardashianky! Máš pachy stíny. To se nedalo nečum na mě takhle, ale ty vole Petra je zase úplně mimo. Ne. Ne. Pro mě si prosím. Ale jo, trošku ne.
škrtíš. To je chování zase, já to říkám. Dobrý, Mítka. Doprovodí mě domů. No, já tě doprovodím tady do kupely, tak se opláčeš. Co to je to? Vlastně usuš se tady někde. Usuš se. Dobrý, já už to mám dobrý. Ne, nemáču. Podívej se na svoje dušovatko. Ty vole, já mám to. Já tady mám tři. Já neuklízím prostě z bratky, jenom mám ty říkám. Co teda vypila? Já jsem věděla jsem, že Karoli dala dva kutí. Měla jsem věděla vodku, tu plechovku. Jim Beam s kolou. A měla asi celou skleničku vodky. A teďko dopí ještě ruma. A mě by hrozně zajímalo. Kdo jí dal ruma? A mě taky za chvíli. To je prostě ruma. Tohle mám 8 dětí. A proč jí to děláš? Co, kdybychom se jeli k ní kouknout, by mě to hrozně zajímalo, jak to u mě vypadá. Počkej, do jedna, 8 lidí a zase ještě my navíc. Vejdeme se tam? A teď na chvilku. Petro, nepozveš nás k sobě domů? Chazdy. Jaj, já jsem mu neradši, jaj Kristýnka, jaj! Normálně za mnou přišla, ne? A Franka, koukej, co mám. A já, sundaný nechty. A ona, ne, nemám žádný prstínky zlatý. A já, hezký, ale... No, mně se rozbil telefon, ty se mi rozpákla, tak jsem rychle běžela, že to bylo stavárny. Jako. Ne. Jo, a kouhanem koupit si telefon. A já, cože? Hele, a tobě nevadí, že Kristýna je taková, že jako podvádí, čistá? Co? Jako jaká? No, tak jako tady o ní prostě všichni víme, že všechny svý kluky vždycky podvedla. Koukej! To je můj bejvalej a Kristýna. To nemyslíš vážně. Co je? To se nemyslíš vážně, ne? Co nemyslím vážně? To s tím Alexem? Co s Alexem, Magdo? To ti přijde normální, jak jsi se chovala. Víš, jaký jsem já měl předchozí vztah? Ale mě nezajímá tvůj vztah, to nedělám, nebylo to, když jsme nedělali. Ty jsi mi to slíbila, ty jsi mi to slíbila. Ano, slíbila, a ty máš, protože já to udělám. Jako takovýhle keci, ona se ze mě dělá normálně srandu, že já se vykusuju s každým, no to co bylo, bylo, ale proč mu to sakra říká? No tak prostě mezi řečí jsem mu řekla, jako jaká Kristýna je, že jo, že ráda líbá cizí kluky, hlavně zadaný, jako se tam přiťukávala třeba s Lukášem, já jsem viděla ten její dychtivý pohled, prostě Kristýna nemá zábrany. Magda je strašná kráva, chápete, že ona prostě za ním jde, za novým klukem, který ho ani nezná a řekne mu, že jsem se líbala s Alexem, tak je to normální? Není, je to prostě blbka. Jestli se rozejdou, tak je to jejich problém, ne můj. A já tě snad podvádím, bylo to, když jsme byli spolu, nebo co? Ano, bylo. Ne, to nebylo. Jo, to video bylo i to datum. Tak dlouho spolu. Kašlu na tebe, nebudu s tebou, nazdar. A samozřejmě on se na mě naštval a celý ten večer už se mnou nebavil. Takže tak. Magdo, okamžitě pojď se mnou ven, ale okamžitě! Já jsem říkala, že ti to vrátím, kočičko. A koukám, že jsi teda radila ještě s někým jiným a líbila se mýho Alexa. Já takže jsem pro mě, si... pro mě jsi totální špína a špína já zůstaneš. Já jsem špína a já nevím, kdo tady balí, ty vole Nelly chlapa. Ty jsi špína! Máme takový problém, ztratila se nám Petra a vůbec netušíme, kde je, takže jo. No jako víte co, jsme za Prahou, tady prostě taxíky nejezdí, ona je někde z Plzně, takže jako nechápu, jestli tohle to dělá tím svým 8 dětem, tyhle, tak jsou teda fakt chudáci. Jo. Party super, dokud se tady princezna Elza neproměnila v princeznu Ruměnku a neházala tady do sebe panáky, jak na závodní dráze. Mně to vůbec nevadilo, když to bylo ještě lepší, líp jsme se bavili, podle mě. Všude jsme koukali a prostě se ztratila. Kde je? Jseš p***a. Já nevím, tak jako no, víš co? Není, no tak já nevím. Jako, já nevím, no já mám docela hodně strach. No a co budem dělat teda? Mně to je taky strach. Ale není to sranda. Mně to je jedno, ale není to sranda.
Já hlavně začínám opravdu mít pocit, že tahle ženská v životě nemohla vychovat 8 dětí, protože to je nezodpovědná samozřejmě. Musela být na ty děťkách celý roky. No, podle mě ty děti ani vychovaný, ne? No protože ty tři, ona má 8 dětí, ale 3 jsou psaný na mámu. A teď pojďme se dochopat. Pojďme se dochopat. Jako ne, nemám psaný ani na sebe. Ne, ty tři ne, že jo. Ježiš. Kamarád teďka přijel na party a říkal, že viděl nějakou ženskou v příkopu, tak si myslím, že to je Petra a zrovna jsem našla tohle tady na silnici, tak. Můj manžel Lukáš s Kristýnou ji šli hledat, já jsem tady zatím hlídala děti, ale já se jako typu, že to se bude někde vzhledem ke svýmu chování klouzat na klouzačkách nebo na nějakým dětském hřišti. Když Petra zmizela, tak už mi to bylo hrozně divný, tak jsem se prostě rozhodla, vzala jsem Lukáše od Nelly a Romana a jeli jsme ji hledat. Hele, pojď. Pane bože. No tak to prdela. Za tam, tu tam. Za tam. Ale já tam vyrazil v těchto hadrech, jo. Když jsme potom z auta viděli ty blikačky policejní, já jsem si normálně myslela, že je mrtvá. Že se jí normálně něco stalo, že jí přejelo auto, nebo něco takového. Vidíte ji někde? Hele, jo, ona je asi na těch lehátkách, ty vole. Ale já tam jdu, jo. Jo, hele, fakt tam je. Domano. Ty p***o. Já nevím ani, jestli mám vystupovat. Vystoupili jsme a já jsem šla za policii tam a se ptát, jako co se stalo, a oni, že ji tam našli jako ležet v příkopu. A co se všechny jako divěj, teď ona je na to podle mě na tohle zvyklá, teď bydlí mezi tam bezďákama, ty vole, někde v Plzni. Ona je zde, to je Hele, fakt dejte pryč, dejte to. Já se jako omlouvám, já jsem jako ještě v šoku a vím, že Petra je dobrá ženská a nechci, aby takhle žila. Takže já od téhle chvíle udělám, co bude v mojich silách, aby trošku jako se jí rozsvítilo v hlavě a jinak trošku žila trošku normální, spořádaný život, tak jak se žít má. Vezou ji na internu na Karlák, takže bude v nemocnici na Karláku a zítra by ji měl teda někdo aspoň vyzvednout. Byla podchlazená a našli ji tady sedět jakože v tom, na, jako u příkopu. No tak já ji zítra vyzvednu. Ne, ale fakt, hele, jako bez prdele, prostě musíme, jo. Co ti říkali? Tak hele, co si budeme povídat, no. Bohužel, to nedopadlo špatně a holka je na Karláku asi už. Nebo cestou na Karlák a... No, na Karlák říkali, no. Podchlazená. Ty krásu. Oni tam mají to auto a špatně budu vyjíždět. To vem přes příkop. Jo. Tyva, tohle, tyva, to se Nela posere, Romano. Paničky. Paničky, prosím. Vy tady nemůže. Paničky na zahradu, všechny. Ne, koky taky. Koky, pojď taky. Vlasy mám si říct s tebou. Honem. Máme pro vás, našli jsme... Já nevím, Petru. Petra. A byla tam sanitka a policajti. Někdo jiný, ano. Viděli jsme to z dálky už jako oblikání, vzali ji do nemocnice na Karlák, byla pochlazená a někdo ji zavolal záchranku, protože tam seděla v těch kraťáskách v tom tílečku a vzali ji prostě na záchytku, nebo co to je nějaká jakože... No záchytko, no. Asi záchytku, nevím, něco takové. No jasně, na záchytku, že jo. Petru vzali na záchytku. Počkej, ale to ji nevezou na Karlák. Petra si prostě šla hajnout do příkopu. Polonaha v tom svém kostýmku, pidi kočičky, takže holí půlky, holí nohy, se rozhodla, že prostě půjde někam do prdele a nalezli policajti, jak se válí, naprosto ožrala v příkopu. Nejednou jsem se probrala, byla jsem v příkopě. Takhle by to nešlo, pořád tě to nepřešlo. No, party byla zajímavá, ale důležitý je, že už nám napsala Petra, že je v pořádku doma.
A opravdu jsem se zasmála větě, že jí mrzí, že se s náma nerozloučila. Jen se vám chci omluvit za ten včerejšek, co se tam včera stalo, že jsem zmizla, ani jsem se nerozloučila. No a co jsi teda napsala ty, Petře? Já jsem jí jako psala, jaký je, že jo? Ona mi jako napsala, že pila jenom 4 panáky. Já jsem jí napsala, že to jako fakt ne, že jich tady měla prostě mraky a ještě prostě si nalejvala takovouhle vodku jako na ex, prostě úplně jak cvičená. A napsala jsem, že by se měla jako uvědomit, že to mohlo dopadnout hůře, jí mohlo srazit auto, tyjo. Jí vůbec nedochází, že má doma děti, prostě. Nevím, a ona mi na to, víš, co mi na to napsala? Ona mi na to napsala, aha, no, tak oni mi řekli, že jsem měla jenom 4. Máš nějaký fotky se mnou, můžeš mi je poslat, děkuju. A se říká, ty vole, tak jako jí zajímají hlavně fotky. No, i když teda nejsem nadšená, že tady uvidím všechny dneska, tak jedeme za tou Petrou, jak jsme se bavili. Petru už pustili ze záchytky a jelikož nechala všechny věci na té party, tak ji rovnou teda vezem i její jediný boty evidentně. Přesně tak, jedeme do Plzně a divím se, že tě nedoprovází ten tvůj kamarád. No, někdo tě musí hlídat děti, no. No to ne, já vedle tebe sedět tady rozhodně neprosím, no, já si dosadu. Určitě ne vedle tebe. Ježiši Kriste, můžete si nastoupit do toho auta. Jsme se rozhodli s paníčkama, že pojedeme za ní do Plzně a že ji trošku domluvíme. A já jí jako míním říct, co si o ní a jejím chování myslím. Jako jel jsem z donucení jako Petře, protože já nepotřebuju dětem jako její blšivý paráček. No, já půjdu. A jak ti to dopadlo s tím Ondrou vůbec? No, to by mě taky zajímalo, no, když jste se hádali. Nakonec dobrý, tak jsme si dali ještě šanci. A ty! Dali jsme si šanci! Dali jsme si nějakou šanci, jste si dali! Přestaňte, ty vole, a ty se mi příště nesat do stahu, ano? Hele, Romane? No? Proč ty seš občas za holky, za holku a občas na kluky? Za kluky! Teď mám dámský kalhoty, ty vole! Ne, ale tak jako, jak to vlastně jako cítíš, nebo jak se cítíš? Jako? Normálně. Cítím se jako kluk a někdy jako holka. Tak podle nálady. Ale většinou se spíš furt cítím jako holka. Akorát jsem po party a nechtělo se mě to na sebe patlat nic a ještě si myslím, že jsem špatně oblíčený, že to mám někde zbytky make-upu. A jak to bere jako ten Vincent? Jako on tě má rád jako Romanu, anebo jako Romana? A co já vím, by se ho zeptat. A teď minule jsme řešili s Vincentem, že se mu víc líbíš jako kluk. No, ale já si budu dělat, co chci já. Já se cítím líp jako holka prostě. No, ale tak když se tvýmu partnerovi líbí něco, ne? Ale to není můj partner. Halo. Jo, dneska ti volal, že ti uklízí doma. Já jsem zvědavá, jak vidím. Jde. Ach. Jenom s jedním dítětem. Jenom s jedním. Ahoj! Ahoj! Čau! Nazdá! Čus! A bunda. Tohle taky? Jasně. Víc? A co jsi měla, prosím tě, na sobě v tom příkopu? Ten kostýmek můj. To body. Ty holý nohy, jo? A kdyby tě někdo tam našel a zavolal policajty. Tak já si nepamatuju. Já vím pak jenom, že mi nabírali krev a dávali mi dýchat. Máš jako nějakou zprávu? Mám, že mám zaplatit 3 000. No, a kolik jsi nadechala, miláčku? To mi nenapsali. První věta, když jsme Petru viděli, úplně vysmátá, tak jsem byla na záchytce. Jako její první reakce? Ona se směje tomu, že dostala od záchytky pokutu. Za odvoz samozřejmě. Když jsme ji viděli poprvé, tak prostě vysmátá, úplně jako pohodička. Mám je radost, paničky, že přijeli za mnou a za dětma se podívat. Ale dostala jsem se domů, tak co jde. Jakže jsi se dostala domů? No. Můžeš mi to říct, jak jsi se dostala z Karláku domů? Já jsem tak bezdomovec. Ty jsi měla jenom ty kraťásky. Ale mě vzali na záchytku. No. A na záchytce mi dají takový bezdomovský kabát. Takový holinky dlouhý. Máš je tady? No a jak jsi se dostala domů? Já to vyhodila, tak ještě musím dělat o studu. Hej, šla jsem na... Co jsi dělala o studu? Už jsi tak vůbec na posledně. Jo. Já jsi jenom měla dnes taky bezat nějaký barák. Taky tady. Jo, tady. Bože můj, no. Tak pojďte, mám se zaut? Nezouvat. Určitě.
Určitě. Tak ukaž nám to tady. Je to tady hrozný, jo? Aha. Poprosím o pisku. Ty jsi uklízela, já cítím sábo. Já musím to uklízet. Ty vole, tato je hodně velká. Jo, i mámo. Ty vole, úplně malinká to. Však, tak co ty máš za tohle? Tady je dětský pokojík. A to tady je fakt malý, jo. Ahoj, holky. Ahoj, jasně. Ahoj. Aha. Dobrý. Že tady máte úplně, že byste mohli mít tady ještě nějaký. Tam dám si sušák. Jo. To asi máš víc sušáků, než jenom jeden. Jenom jeden na balkon. Ty jste tady uklízeli, co? Takže tady spí dvě. Dvě. A všichni jsou ostatní spí tady. A zbytek spí tady se mnou. Počkej, a co je zbytek? Kolik? No já mám stále na sebe napsaných pět. Takže tady spí dvě a tři spí s tebou. Jo. Ty nejmenší asi s tebou a ty velký holky spí tady. Ty blázen. Petra musí spát s mámou. Jo, to je maminčin mazánek. Tam spí kluci. Ukaž nám skříň, ukaž nám své oblečení. Pozor, děti! Matka roku. To mají kluci. To mají kluci? No. Mají holky. A kde máš ty? Můj skříň nechtějte vidět. Ne, já ji chci vidět, tvoj skříň. Kde máš? Jsem tam zmuchla. Ne, to je jedno. Já taky. První dojmy z bytu... já nemám slov. Neměla jsem slov ani tam a nemám slov ani teď. Bylo mi z toho hrozně smutno, cítila jsem se tak jako stísněně a neútulně, tam nebylo nic prostě. Jako to byla síla. Nechápu, jak v tomhle tom, v takovýchhle podmínkách může vychovávat svoje děti. Fuh, takže její bydlení. Totální průšvih. Taky jako, když prostě se jdeš okouknout byt, do kterého se stěhuješ a jsou tam základní věci. Myslím, že to mám doma hezký. V rámci možností, financí, prostě mám dobrý. Já to tady nedávám, jako já počkej, já jsem se sednout, protože... Třeba se chce fakt dračit. No, takže tam to nemůžu, děti, podívej se. Prostě oni nemají hračky. Oni nemají hračky, nemají, nemají stoleček na, na psaní, nemají ty vole, víš, takový ten svůj stoleček, kde se můžou malovat. Ne, jsem vysmál, tam jdeš to. Ne, úplně jsou, prostě. Oni jsou na to zvědí. Že je furt vysmál, tam prostě podívej se, jak tady žijou. Já jim moc. Mně není hrozně, není líto jít, mně líto těch dětí. Já to ani to nechci říkat nahlas, aby to neslyšeli ty děti, protože prostě... Takže my si tam mají, kde mají hračky? Já jsem si zeptala. Ne, nemají tady hračky prostě. To jsou všechno hračky děti. Ale tam spějí děti, tady není postýlka. Podívej, prostě jak vám chápu, že tady by jako spějí kluci, jo, ale... Já na to... Ne, já na to asi není, nechci na to ani šahat, protože... To jsou takové ty staré matrace, ne? Já nevím, ale vypadlo z toho podívej něco, se, ale i to, podívej se na to, jo. Ty takhle se nedá žít. Jo, kdyby je tam spíš namalovala nebo nic, já nevím, se z toho jako... Já úplně ani nevím, jestli chci, abyste mě točili teď, protože jako já jsem se jako mně je smutno a je mi strašně zle, protože to je prostě špatně tohle. Jako, já teda mě zle z toho sava je zle, ale... Tyba, prostě já jako, tohle teď to není jako nic proti Petře, jo, ale prostě je čistota a čistota a tady vidět, že to je prostě na rychlo. A že třeba tohle prostě už je, to už prostě prasárna. Já hlavně tady prostě vůbec nikde nevidím dětský věci. Prostě tady je to všude prostě pro dospělé, kdy tady děti vůbec nebyly. Ale tak já navrhuju, aby jsme jí teda za prvý teda promluvili do duše trochu. A to potřebuje. Jo, a aby jsme jí tady třeba pomohli s nějakým menším vybavením. Aspoň určitě. Aspoň pro ty děti. Protože já vůbec jako nemůžu odjet s pocitem, že jsme tady jako nepomohli. Tak co vy tam děláte? Můžeme si popovídat, hele holky, nechcete si třeba hrát, vy máte nějaký hračky? Mají. A kde máte hračky? Ukážeš mi hračky? My máme většinou to na půdě. Na půdě?
Mají malý byt, tak nemůžu teď dělat bortezlíčky. Počkej, vy jste... A mamka, než jsme přijeli, tak vás určitě donutila, to všechno odtaháte nahoru, že? Ne, to dělali. My jsme to dělali od té doby, co umřela strejda. Jsme to dávali tam. Jo. A byt, jakože se tady nemůžou hrát? Jako my se tady můžeme hrát, jsme to už díváme se tam nahoru. Jo, abyste tady měli místo. Péťo, já jako nechci do tebe rejt, jo, a teď fakt jako s tobou mluvím jako úplně upřímně. Nezlob se na mě, ale já nechci, aby to nějak jako by slyšeli děti, jo. Ale jako nemáš pocit, že třeba bys to tady měla mít trošičku víc jako útulnější, aby ty děti měly jako takový nějaký domov, jako že... Já si nemyslím, že úplně jako útulnější, ale jestli nechceš dělat něco víc, něco trošku jinak. Já bych udělal určitě něco jinak. Ale Petro, nezlob se na mě. Já ti chci říct jednu věc. Já jsem koukal na ten Roma Camp a tam si řekla, že prokouříš. Já jsem se na tebe připravil. Já teď kouřím tabak. 8 000. Dobrý, to je jedno. Pak ještě ty můžeš dětem něco koupit do toho obyváku, do toho dětského pokojíku. Tam je tolik místa. Stoleček, kde mají stoleček? Nemáš si... Ale oni mají mít tohle jedinou stůl. No, jste. Ale to takhle nejde. Tak svoje nějaký útočiště tohle to má tak. A já to teď vážně nemyslím špatně. A věci do školy. Sociální pracovníci to nevadí. Ale tady nejde sociální pracovníci. Ale tady nejde, tobě to má vadit, Petro, jako mámě. Myslím, že žiju normálně, jako normální člověk. Povyšuju se, prostě nemám manžela, tak v rámci možností, jak to jde, tak žiju. Jsme se jí snažili domluvit, protože to byla katastrofa, jako. A snažili jsme se z ní nějak jakoby třískat, aby se začala chovat trochu zodpovědně. A jí to celý přišlo úplně vtipný, prostě, jako. Jako já chápu, že je sama na děti, ale já jsem taky sama. Taky mám jedno dítě. Musím chodit do práce a nejsem taková, že jako ona, že dám tamhle x tisíc za cigarety. Ne, já prostě radši půjdu a tomu klukovi za to něco koupím. Ona tam má 6 dětí nebo kolik, protože rodí každých co 10 minut, tak prostě asi vyleze z Petry dítě, nebo nevím. Ale ještě tam má navíc 2 psy v jedna, co serou, chčijou všude, kde se dá. A Petra úplně vysmátá zase, že jo, usměv od ucha k uchu, že její děti nic nepotřebujou, že jim stačí, že si točí TikToky. Já žádný rady od nich nepotřebuju, jak žiju. Že já vím, že jsem dospělý člověk a starám se o děti, jak mám. Tady říkáš, jak nemáš prostě peníze, nemáš práci a ty uděláš to, co jsi udělala na té party. Že se prostě zduní. Ale nesměj se, to měla nejvíc. My jsme měli strach o tebe. Já jsem měla strach, všechny jsem vytáhla, Romanu jsem vytáhla, aby jsme se jeli podívat ty vole po okolí, aby jsme to našli. A já nevím, kam jsem zmizla. A to je právě ono? Ty jsi skončila v příkopě, to si jako máma od 8 dětí nemůžeš dovolit, abys pak musela platit nějaký 3 000. To je jako by další výdaj navíc, ale jde o to, že ti mohlo srazit auto, protože jsem teda byla evidentně tak mimo, že prostě se skončila na záchytce. Že prostě a my budeme vysvětlovat tvým dětem, že jsme dovolili tobě, když se svopila, nikam odejít, protože ty jsi zmizla, my jsme se toho nevšimli. Jak já budu tvým dětem krásným koukat do očí a říkat, tvoje mama je mrtvá. Na to musíš říct. Když jak mě by bylo? A ty, Petro, ty na to řekneš, no mám zaplatit 3 000, no, tak jako mě to ne, tobě to fakt přijde vtipný. A co ti na tom přijde vtipný, že ti budou 3 000 zbývat v rozpočtu, nebo že to nezaplatíš a dostaneš se prostě, tak nemám peníze, tak jako půjdu do exekuce, no stejně mi nemají co vzít, nebo jako jak počítáš s tím, že ty 3 000... Já si to zaplatím, mě to neudělá nic. A děti to vědí, že jsi byla na záchytce. Já předtím ani zletajím. Co ti řekli na to, že jsi byla v příkopě? Ty starší, co ti řekli ty starší? Nic. Jsi mi smáli, protože jsem přišla jak bezdomovec. No dobrý, ale neřekli ti třeba mami, jako mohla se tam... Já se tě zeptám takhle, oni jsou asi na to zvyklí, co u tebe? Já v životě nebyla v příkopu. Prosím tě, neříkej mi, že jsi v životě se nevožila takhle, protože ty se chováš, jako kdybys to měla opravdu jenom v tom pravidelném tréninku. Já nevím, já si nemyslím, hele, že to měla v nějakém pravidelném tréninku, ale ty vole. Se můžeš zeptat mě děti. Já se nebudu ptát tvý děti, protože tvoje děti evidentně jsou i naučený, co říkat sociálce.
Cože? No, tak to na mě jako působí, protože když se zeptáme tvý, jako teď tady starší dcery, můžeš se jich zeptat. A zeptám se jí, co potřebuje, tak mi automaticky odpoví, že je takhle spokojená. Žádný dítě takhle nemůže být spokojený. Jo, to nejde. Každý dítě něco chce. Ale já si... kdybych chtěl fixu. Já jí nic neřekla. Mě. Ty jsi mě viděla? Ne, já jsem si myslím, že už tak ty kontroly jsou tady na takovém pravidelném řádu, že oni prostě už jsou tak zvyklí, že prostě aby vás nerozdělili, radši říct, že je všechno pořád. Petra pořád říká, že její děti mají všechno. A můj názor je takový, že nemají. Třeba tady vám ukážu boty, jo. Všechny děti tady takhle neměly boty, měly tam díru prostě. Upřímně, já si myslím, že těm dětem prostě chybí jejich nějaký osobní prostor. Každý by měl mít svůj pokoj nebo minimálně třeba po dvou, a ne, že tam je 6 lidí nebo kolik jako dohromady a spí tam prostě s mámou na posteli v 5. Můžeme třeba ukázat ještě z nich oblečení? Já už mám. Jestli jako vůbec máš? Jo, mám. Mají holky na zimu bondičky? No, to je těžká. A ta... Mají nebo nemají. Já jsem mají máma, mámy. Tohle je koho? Tohle určitě nemůže být ani jedný z nich. Hej, budeš si vymýšlet. Jenny, pojď sem, lásko. Pojď sem, jo. Je ti. Není voda. Takhle koužíš tady normálně zpětě? Jo. A pak ti to tady nesmrdí, když tady spíte, jako v té místnosti? Co se vyvětrá? Jestli chceš, tak si zapal. Tak ty zapal. Chceš popelník? Ne, já mám už tak tohle. To je jako v pohodě, ale já se jenom ptám, víš, jestli ti to jako nevadí a nevadí ti těm dětem. Ne. Že bys třeba chodila ven, nebo tak na chodbu to máte nějaký ty jako výklenky. Tady si na mě stěžou lidi, když chodím na chodbu. Že kou tak třeba z okna se vyklonit. Už jsem vyklonit z okna. No, tak radši vymaluju, mám klid. No, mě by docela zajímal váš názor, protože já asi nemám slov. Já mám z toho trošku infarkt, protože mě je úplně zles. Tam bylo vidět, že ona uklízá, než jsme přijeli. Ale když jste se pak jako pořádně podívali, tak tam prostě podle mě se pravidelně prostě neuklízí tohle. Jako já jsem se upřímně moc nerozlížela teda. No, já jsem se bohužel rozlížela. Bylo strašný. Já ne, já jsem se všimla spíš těch dětí. Mě vadilo prostě to, že když je člověk snažil se něco vysvětlit, takže se mu smála do držky. To bych nejradši takhle jednou bekem. Ona úplně si postavila jakoby zeď a prostě vůbec jako úplně ignorovala, co ale... Kalipsí řík, protože se myslela, že to myslíme jako hrozně špatně. To tyhle ty lidi ale prostě dělají. Oni ti neřeknou, jo, máš pravdu prostě, měla bych to změnit. Ne, oni prostě ale... řeknou, ne. Já jsem teda směla pak tam bokem rozhovor a málem se jako vypadala, že se rozbrečí, jako, že jsem jí trochu zlomila. Ale já si myslím, že bychom jí měli pomoct a že bychom aspoň něčím málem mohli přispět. Určitě. Takže jako jedem tady do nějakého prvního obchodáku. Já jsem pro. A no. Prostě, tyhle, já prostě ne, ty děti potřebují boty. A co teda koupíme? Stoleček, kde si budou děti malovat, takže fixičky, papíry koupíme, hračky určitě. Po mě chtěli malování, takže já... Po mě chtěli já... barbínky dvě. Takže dětský malovátka. Jsem znala, tak Romana, ta jasná. Malá, tak chtěli, ta ráda maluje. A jako dětem určitě chci zajistit ty normální boty a bundy, které jsou na jejich velikost. A ne, že jsou to nějaký prostě úplně... Zkrácený verze. Ale a Petře bychom taky mohli koupit, ne? Něco evidentně má jedny boty, nějaký jedny džíny. Karton cigaret. No, dobrý, tak zase Romanou, uklidníme se. Něco vymyslíme, jako uklidníme, ale ona má těch dětí 8, jo. Pokud ona to neměla na záchodě štětku do záchodu. Takže, teďkon přijel Honza, protože viděl, jak to u Petry vypadá a nemohl se na to koukat. Takže nám jede pomoc prostě to nějakým způsobem zvelebit. Velmi rád. A děti ho mají rádi. A mimochodem, to jsem se chtěla zeptat, prostě co říkáš na to, že u Petry doma na zdech visí pouze a jenom fotky s tebou, nebo prostě s Alice, nebo jo, že tam nemá žádný jakoby ty školkový věci a takovej to prostě máma jako.
Tak nevím, tak třeba se tím chce prostě vychválit, když k někdo přijde na návštěvu, tak uvidí fotku s náma a nevím, nedokážu jak tomu co říct. Chci tě líbat celou noc. No, tak máme asi všechno, ne? Ne, ještě ten stoleček a pro děti a takový kobereček, víš? Jo. Ještě jsme vzali kubereček pro holčičky a já doufám, že z toho budu spokojený, protože my jsme. Čau. Ahoj. Ahoj. Čau. Tak víš, co tě čeká? Ne. Půjdeš se tady projít s Romanem a... Půjdeme mrznout. Super. Budete se na chviličku projít a my ti nahoře připravíme nejenom tobě, ale vám všem malinký překvapení. Maničky odjeli do krámu. Když se vrátili, tak mi řekli, ať jdu z bytu, tam jim klíče, já vůbec nevím, co se tam bude dělat. Dokola, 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 myslím jenom na to, kdy se mi vrátíš. Necítím nic jinýho, než že mi chybíš, já vím, není to snadný. Dokola, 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 myslím jenom na to, kdy se mi vrátíš. Necítím nic jinýho, než že mi chybíš, já vím, není to snadný. A tak neodcházej. Paní ze sociálky řekla, že tohle je OK, tak nevím teda, jak často se paní ze sociálky chodí koukat, ale tohle určitě není ani normální, ani zdravý pro ty děti. Myslím si, že tohle úplně není. Peťa říkala, že tam... Mě je tady normálně prostě fakt blbě, jako bez prdele. Jak kouš si v cigár, prostě v kombinaci toho sáva, jak se tady snažila si jako uklidit před náma. Prostě já nevím, já se tady podívám na zem a prostě a chci pryč, prostě. A já mám doma pocit, protože mám bordel, ale co prostě vůbec, jako co paní doma, mám doma bordel. Ale ne, nemáš, ale já ti řeknu jednu takovou, víš, jak třeba ona v tom takhle tak prostě žila. Jako malá, vyrůstala, a prostě jí tady to nepřijde. A tak jako víš co? Víš, jako OK, ale měli bychom jí říct něco, co by jí mohlo posunout dál a říct jí třeba, hele, jste tady prostě, jsou tady dvě velké holky plus ona, tak prostě pojďte udělat kroky takový, že prostě nemůžete dopustit na to, aby tamhle měla špinavý plišáky, se kterými se děti hrajou. Tamhle, aby spala na špinavých těch oblečení a tedy a tedy. Tak pojď sem. Ahoj. Ahojky. Ahoj. A hlavně pro vás, princezny, pojďte za mnou, tak tady jsme něco maličko předělali, ale to ještě nic není. Protože tady na vás, dětská, holky hlavně, pojď Magi. Když jsem přišla domů, tak úplně peckový to tam vypadalo, úplně hezký. Dětem se taky líbilo, udělali nám radost. A ty tři malí se, kdy můžou tady sednout u stolku a kreslit si s omalovánkama a tady podívejte, a hlavně tady. Pro vás, Mari, tady jsou omalováči s Elzou. Dej za mnou, Jenny. Pojď, Jennifer. Jenny. Ale ty se bojíš, a čeho se bojíš? A podívej, pro vás, kde tady máme tyhle dvě korunky, to jste princezny. A ještě tady jedna. Neschovej se za mě. Tak ji dám mě tady. Tak a tady máte pastelky. No, ale jsi říkala, že ráda maluješ, jo? A kde jsou ty omaly? Počkej, no, vám slušej, holky. Ukažte! Podívej. Wow. To je paráda, co? Hezký. Chceš to vyzkoušet? No, pojď. Ne. Ale na to, jak my se pořád hádáme mezi sebou, tak tohle to nás docela spojilo. Protože jsme najednou dělali něco, co bylo pro dobro někoho jiného. A musím říct, že teda jako klobouk dolů, že teda jako jsme byli zajedno v tu chvíli. Když jsme jí zařizovali byt, vlastně tak bylo to hezký, udělali jsme určitě hezký skutek. Pán Bůh nám to určitě zaplatí. S tím, že si myslím, ale že to stejně jako všechno prodá, že jo. Aby měla na cigarety. Já jako... Sama živitelka musím říct, že to zvládám jako asi dobře, určitě dobře, líp, než jsem to viděla tam. Luky má fakt všechno. A myslím si, že Petra se nezmění.
Myslím si, že vždycky bude doufat v to, že někdo přijde a vlastně udělá ty věci, které by měla ona dělat, jako kupovat svým dětem věci a oblečení a hračky a... Kupovat je to strašný. Jo. Teď už je to na tobě teď. Já vím. Jo. Já myslím, že náš čas nadešel. Že vás tady nechat holky, ať to všechno prokouknou, pokouknou, pomalujou. Jsme strašně pozdravujeme. Tak to bylo hlavně pro ty dětské a pro tebe, Peťo, protože ty potřebuješ jenom směr, tady jde vidět, že moc kamarádek nemáš, který ti to řeknou do očí. A my ti mazat med kolem pusy vlastně nechceme, my ti naopak chceme pomoct a to, že ti řekneme, že něco děláš špatně, to nemyslíme vůbec špatně. Ba naopak, tobě zemřel manžel a kdo tě tady má nakopnout než lidi kolem tebe? Takže se probe, tady holka máš, určitě ti pomůžou, nejseš na to sama. A můžeš pak žít krásný, normální život. Víte, holky? Musíš si to dát dohromady, jo? Okay. Hlavně. Za to jsem vám fakt vděčná. Nečekám se to. Líbí se mi to. Strašně moc vás děkujeme, co jste tady všichni byli. A děkujeme za všechno, co jste nám s ním dělali. Koupili. Mně se líbilo, že hnedka ty děti si sedly a hnedka se začaly tam malovat těma tou vodou, že jo, ty obrázky. To bylo fajn. No, vypadalo to tam pak hned. Že ona furt říkala, že nepotřebují jako svůj prostor, ale prostě ty děti potřebují mít nějaký takovýhle koutek, myslím, že který bude jenom jejich. Myslím, že ty děti jsou šťastný, ale báli se to podle mě před ní přiznat, nevím. Ukázat jako radost. Aby ji nesklamali. Jo, no. To ty děti dělají, no. A taky sama Petra pak řekla, jako, že se jí to líbí a že fakt rád, že byla, myslím si, že trošku dojatá. Strašně moc hezky to tam bylo a jinak strašně moc si poděkovat všem paničkám, udělali mi velikánskou radost. Já jsem z dneška fakt smutná a mama se depresuje. Tak já tímhle výletem a návštěvou u ní doma jsem se akorát přesvědčil, že jak jezdí na natáčení jako šmudla, degeška, tak jako degeška i žiješ. Jestli to teda posloucháš, bude se dívat. Takže žiješ jako degeška a dělej něco ze sebou, protože si myslím, že takhle budou žít i tvoje děti, Petro. Protože nemáš žádný vzor a myslíš si taky, že to je v pořádku, tak jako si myslíš, že to je ty v pořádku. Ale v pořádku to není. No takhle, já si myslím, že mi to dalo to, že jsem si uvědomila, co mám, jak dopadnout rozhodně nechci. A myslím si, že jsem se jako uvědomila, že prostě bych neměla úplně odsuzovat holky, ale stejně je budu pomlouvat, že? Dojmy z tohohle toho výletu jsou takový, že já to budu asi hodně dlouho rozdejchávat, protože to byl pro mě úplný šok. A je mi z toho trošku smutno a je mi z toho trošku špatně. Ale něčem mi to otevřelo oči a něco mi to dalo. Takže k něčemu to bylo pozitivní, ale určitě se mi dneska nebude dobře spát. Jako. Ahoj, pokud se vám líbilo tohleto video, nezapomeňte ho sdílet anebo dát odběr na tomto YouTube kanálu. Taky mě nezapomeňte sledovat na mém Instagramu a pokud se vám líbí můj merch a chcete si ho objednat, mrkněte na tyhle stránky. Ahoj.